Původně jsme vám chtěli ukázat čmáranice v kavárně, tak teď vám je ukážeme přímo v ateliéru. V pondělí 23. března ve 20 hodin přímo tady na Honza Homola R332 vypukne první online vernisáž. A vy jste srdečně zváni a my budeme rádi, když budete s námi a budete u toho v těch 20 hodin. Akorát mi tady nejde pořád nějak nastavit ten čas. Prosím tě, Honzo, ty jsi takovej technický typ, kdyby si se jim na tom mrknul. Děkuju. Wow! Instaluju tady ve svý improvizovaný galerii 332, což je tady taky, naší první online výstavu. A my se blížíme k tomu, kdy ta vernisáž bude. Bude to v 8 hodin přesně. A já se na tohle fakt těším, protože vlastně online vernisáž a online výstava, to je prostě další dimenze. Takže já bych se toho nebál. A těším se na vás, takže Art 332. Čau.